Ty muškáty můžeme řízkovat vlastně po celý rok, dá se říct, ale nejlépe je to buď to v předjaří, pokud máme teda vyzrálé ty výhony, pokud ne, tak skutečně nechat tím sluníčkem ty výhony stvrdnout, aby byly takové polovyzrálé, nemají být ani příliš měkké, protože ty uhní, ani zase příliš dřevnaté, protože špatně koření. Takže takové polovyzrálé, to je takový jako pro někoho možná neurčitý termín, ale takové jako nesmí být příliš měkoučké, to se tak to ohýbá měkoučký a tyhle ty už jsou takové pevnější. Takže tímto způsobem si je můžeme i rozmnožit a pak podarovat příbuzné a sousedy.